Čau dámy a pánové, tady je Bauchyč, vítám vás u dalšího videa, dneska tady jsem u Citrouš, nazdar! Takže nazdar lidi, čau Bauchyči! Dámy a pánové, dneska nás čeká velmi speciální výzva, neboť Citrone, dneska se ti podíváme do hlavy. Ježišmarja, to chceš vidět ten můj seník, jo? No dobře, tak jo. Dámy a pánové, dnešní mapka se jmenuje Crack the Brain a podle všeho bychom se měli podívat do mozku v Minecraftu a vidět, jak funguje. Což samo o sobě zní jako velmi zajímavý plán, my se zahrajeme trošičku na doktory. Doufám, že tam nebude nějaký seno, nebo že tam nebude nic, že to bude mozek nějakého inteligentního člověka a my se třeba dozvíme, co obsahuje mozek v Minecraftu. Dámy a pánové. Napadají mě i horší věci, co by tam mohlo být, teda co některý lidi mají v hlavě. No, úplně nevím, co ti myslíš. Každopádně, dámy a pánové, pokud by se vám videjko líbilo, můžete určitě zanechat like, nechat tady více jak 2000 lajků, tak to je zanechat odběr, pokud ještě nemáte, zaškrtnout zvoneček pro sledování nejnovějších videí, podívat se na můj Instagram nebo na můj Twitch. My pojďme na to, hele, tady si zvolíme hráč 1-2, takže jdeme na třeba dvojky, mě to jedno. Dobře. Tak máme to nastavený a teď tady můžeme dát start the game. A otestovat resource pack. Tak. Tak co tady píše? Když vidíš toaletu, tak klikni zde. Aha, když ne, tak ne. Počkej, já neviděl toaletu. Dobře, ty to nevadí. Ty jsi viděl toaletu? Ne. Tak já nemám resource pack. Stačí říct, já ti koupím toaletu. Je, to se žádnej, tak to je v poho. Tak, objednávka přijata, měl bys to tam mít? Jo, už splachuju, můžeme. Tak. Počkej, tady píše, podívej se na všechny komandy, které tuto mapku vytvořily. To nepotřebujeme, my potřebujeme jít do práce. Tak. Welcome to the fifth installment of my Crack the series. To start the game, you're gonna walk into the portal to the left. To see the YouTuber shoutout room, walk into the portal to the right. Ne. Best of luck, guys. No. Říkal, že když jako počkej, tady ale není kam jít, jako, počkej, musíme asi dolů. Ale jo, ne, tady je portál, takhle, on to možná ho nevidíš, ale tady jsou partikly, takhle vejdi. A on nám říkal, že máme jít doleva, pokud chcem začít tu mapku. Dobře, takže tady máme, počkej, jako jít doleva, tady je nějaký Jerry, takže, jdeme se pojít k Jerrymu. Yes, we know it costed a lot of money, but that's okay, the work you're doing is getting us all the money we need. Go see Jerry 2.0 to get the rest of your mission details. Já nevím, ale vypadá to, je to kulatý, třeba je to lepka. Vítejte spoagenti, jsem rád, že vás vidím. Jak se vám líbí nový bunkr? Stál nás hodně peněz, ale potřebujeme udělat nějakou práci, potřebujeme další peníze. Běžte se podívat za Jerrym číslo 2, abyste zjistili zbytek detailu této mise. Tak dobře, jo. No bráško, já jsem myslel, že s tebou si pokecáme o detailech, my máme nový bunkr, ale... No, nic moc zatím, nečkej, no. Čau. A je. It is somewhere in his bedroom. There will be a reminder left for you in the chest in the mouse hole again. Go see Jerry 3.0 to get your gear. Good luck, agent. Takže Farada vlastně řekl, že naším úkolem je dostat se do hackerského domu a najít poslední flash disk nebo USB disk. Je to někde v jeho ložnici a jediné, co nám zbývá, je dostat se skrz vlastně vyšší díru zase tam, zase se zmenšíme. Tohle to, dámy a pánové, je mapa, která by měla nějakým způsobem navazovat na mapku, že jsme se vloupávali do nejtěžšího saveu v Minecraftu. Takže se budeme asi vloupávat, no, do mozku. Do hlavy. Nevím. A bych se podíval za Jerrym číslo 3, aby jsme dostali vybavení. Hello agent, it has been so long since you... What's that? You've already talking to... Jerry and Jerry 2.0. No, mluvil jsem s Jerrym a Jerrym 2, no. That's just so rude. Oh, it doesn't matter. Here's your new gear. And whenever you're ready, hit the big red button behind you to start the mission. Good luck, agent. Wow. To je dobrý. A jak pomalu mi jako dává ty vláho. Night Vision a Super Wings, ale nemám raketky, ty mi moc nedal, frajere. Já měl jednu, mám jen jednu, no. Tak dali asi mě, no. No dobře, ale kam se teďka máme jako podívat teda, jako? Tady máme zmáčknout to červený tlačítko za námi, tohleto, to bude výtah asi. Tak. No, vypadá to, že výtahujeme někam. Kdyby zpátky tedy do centra dění a dostaneme se do toho mozku koneč, a jsme tady, to vypadá, počkej. Jo, kde jsme? Za sebem zmenšený. Startující česta. Druhý úkol.
side notes a cheat book, ale to mi nepotřebuje. My se věnovat našemu hlavnímu úkolu. You must start by getting into the bedroom. When you get in there, you must get into the dresser. Okay. Picking up an unknown object in one of the drawers. Our signal's being blocked out by some kind of metallic material. Takže, vydejte se do ložnice, kde bude jedna ze skříní, který je oblečení, a náš skener ukazuje, že je tam nějaký neidentifikovatelný objekt právě v této skříni. A takže taky ten signál je blokován nějakou metalickým materiálem, takže my se musíme vydat do té ložnice. No, kde je ložnice? Tady, ale vpravo se to rozšířilo všechno, to je hustý. Jo. Tady nebyla takhle chodba úplně po té původní mapě. No, tady ty první mapy jsme měli jenom tyhle tu část, tady to bylo někde zavřený, no, to je pravda. Tak počkej, kamže to teda jdeme? Tam dozadu až asi někam. Ale možná poletíme, ne? Můžeme použít, no proč letět? Však můžeš použít ty bloky, co máš u sebe. Jo, to můžeš taky si dát speed boost a tak dál, to je jasný, no. Ale můžeš i lítat, když máš raketku. Neomezenou mimochodem. A tak to je pak v pohodě. Ale počkej, tady tohle vypadá jako obývací pokoj nějaký další, ale nevidím tady žádnou ložnici. Musíme zkontrolovat další dveře. No tady nic teda není, no. Jako minimálně, to ti řeknu teda naprosto otevřeně, že tady nic není. A kam bychom se teda mohli vydat? Já se vydám ještě zpátky. Jestli mě to zase neposlele někam do pytle. Neříkali tam, že musíme v základu jít do nějaký TT? Myší díry. Nevím, ale našel jsem tady ve stěně nějakou truhlu a je tam laser drive. To jsou takový ty bodíky navíc, co tady máme sbírat. Jo, tak ty mě úplně teďka jako nezajímají, ale já se snažím najít, kudy teda máme jít. Oni píšou, běžte jako do ložnice rovnou, ale upřímně tady mám jako kuchyň, nemůžu třeba z kuchyně do ložnice. Není to tady jako, že to je to propojený. není, škoda, myslel jsem, že jo. Každopádně půjdeme tedy ještě dál, dámy a pánové, zde máme koupelnu. A koupelna taky nevykazuje žádné známky podezřelých aktivit, které bychom potřebovali pro zkoumat. Ale u koupelny by mohla být někde ložnice. No jako nevím, podle mě musíš využít jako, jako toho super jumpu a tak dále, aby ses někam dostal, víš? Podle mě musíš využít těch věcí, aby ses vůbec někam dostal. Jo, otázka takhle, ale je, kam tedy máme jít, dámy a pánové. Ale 100% říkali bedroom, tak já zkusím jít přes kuchyň, jestli to nevede dál. Údajně bychom se měli dostat do tamhletý šachty, abychom se dostali tam, kam potřebujeme. Říkaj, já to své zkusím. Jo, super, tak nám dal dobrý tip, agent, dobrý. Tak. Au. No, kromě toho tady máme laser drive, ale to my tady nezbíráme vyloženě, to nám úplně jako čas ani... Resistance. Dobrý, naštěstí jsem otevřel elitry. No, jsme tady, jsme v ložnici, hele. A má tady dobrý plišáky, ty jo. No, tak jo, hele, jdem si s ním pokecat. Počkej, takže musíme jít asi... Možná do té skříně, tady je nějaká truhla, myslíš, že to je ono? No, nevím. Jako říkal, dobře. Asi tak, no, k tomu, a počkej, můžu se na tebe TPčko, že jo? Já tě portnu, no, no dobrý. Já se tady, počkej, jak mám ten gunpowder, tak si můžu dát spam point, asi ne, počkej, vyhodit? S tím glowstone nemůžeš, no. Ne, glowstone, to nevím, co to, já nevím, právě točitko dávám, nefunguje to, ale tak nevadí, no, tak to nevadí. Snaha byla. No, ale já teda nevím, on říkal, že to má být in drawer, že jo, takže... Potřebuješ lockpick nebo klíč, a podle mě klíč bude mít někde ve skříni, protože klasicky kam přidáváš ty vado do skříně, že jo? No, já to neřeknu, že jo? No, to je jasný, že to neřekneš, ale jako podle mě si dáváš klíče do skříně, že jo? Určitě, no... Jakože ve většině případů, že jo, třeba si dávají do skříně, takže já si prostě myslím, že tady... Tady podle mě bude jako frér, hele, šup. Tak hlavně, já myslím, že nám ten kontakt řekl, že máme jít do šuplíku, že jo? No, ty přesně tam do šuplíku jdu, a jdu na druhou stranu ještě teda. Tady vypadá, že chrápe někdo, ty bláho, normálně. Dobrou noc přeju. Ale my se musíme najít tady někde teda tu cestu. Otevřeme litry, tak. Resistance. Tady něco? Jo, tady je truhla, to vypadá. Ukáž? No jasně, laser drive jenom. Jenom laser drive, ale potřebujeme pořádnej loot, dámy a pánové. Ty může být klíč, tyjo, schovaný. No tady to vypadá, že jsi tam možná vloufneš, ale počkej. Ale, ne.
Okej, ne. Aha, to je. Teď se neportuj, teď letím. To je bomba, jako mě to nedalo, mě to, tady, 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 můžeš. Mě to jako sice, no nebo díky. Tak. Mě to sice jako hezky jako zabije, ale nemůžu se dát ten spam point tím prvním tlačítkem, nějak to nejde. Ale koukni no. Tady, je to otevřený, nevím jestli jsi to viděl. Podíváme se tam, ukáž. Fusekle. Všude. Aha. Nějaký válenky asi, nebo nevím. No, tady by mohl být klíč, ale počkej, to vypadá velmi, velmi podezřele. A nebo tady taky nebude vůbec nic, že jo, to je taky druhá možnost, že tady vlastně vůbec nic nebude. Tady to je taková divná podezřelá díra, jako kdyby tam něco mělo, ne, nic tam není. Možná jestli tady nebude cesta dál do dalšího šuplíku, nebo tak? No do šuplíku teda nevím, ale my potřebujeme klíč, což je teda poměrně dosti problematické, dámy a pánové, fakt to mám situaci. No fakt, že tady nic není, tady můžeš takhle dovnitř. No. To nic nevyřeší, jdeme ten klíč prostě najít, pokračujeme dále v mapě. V té skříni, co jsme byli, tak je jedna fusekle, do který vede cesta. Ale, další důležitá věc, tady mám by the way jeden laser drive, co je taktéž velmi důležitá je, že se tam musíš dostat trošku jinudy. Když se vlastně podíváš, kde seš, tak tady máš takový menší skok. To vypadá, počkej, kam to vede, tohle, šup. No a tady přes tu fusekli si musel proletět skrz raketky, aby se tam vůbec dostal, přes elitry, jakože si lehnout. Aha, jasně. No tak je fakt, že proto je taky máme, že můžeme takhle prolejzat. No, takže tady vlastně musíš dělat to, že prolezeš, což je docela obtížný, mě to taky chvilku trvalo. Já takže jdu klidně taky přesně tam. No, tady tak. Vidíš, a tady se dostaneš nahoru. Ono můžeš vyskočit, takhle, a potom by to mělo jít líp ty elitry použít. No a tady když půjdeme ještě dál, dámy a pánové, tak tady je taková fusekle, ve který je cesta do dalšího patra, tak nevím jaká z nich to teďka přesně je, tedy jo, normálně jsem ji tady viděl. Počkej, tady bude jedna z letech, ne? Jedna z letech fuseklí by měla mít cestu dolů, viděl jsem ji tam, našel jsem ji tam, tady, myslím, že to je on, jo, tady, přesně dolů, bum, a jsme v dalším patře. No a tady jsem zkoumal trošičku dál jsem tu zkoumal takovouhle čestu. A tady v té české, když se dostanete nahoru, což bude samozřejmě taky trošku obtížný, protože tam musíte vyskočit. Ale velmi opatrně. Což je velmi problematický a jako mi to chvilku zabralo, ale on to sem půjde. A když ne, tak tam možná jako vletíš prostě. Au. No, skoro. Dostal jsem se tam, ale no, počkej, jak já se Tak mě porkni, díky. Jo, děkuju. Bauchyč McCitron. No, tady bych to viděl na takové zjednodušení. Tak. Asi jo, protože to jde jako vlítnout, ale zabijíme se tady o to. No, tady je bariéra, počkej, to je divný. Aha. Neviditelná. No, a tady máme klíč. Okay, I think our scanners are picking up a locked cabinet in the bedside table. Tak a podle tohle teda říká, co tady říkal, klíč, vypadá to, že náš skener senzoruje, jasně, z kabinet. No tak teď se musí dostat zpátky, ne? Ve větší pravděpodobnosti teda. Laser drive. Takže ruku na srdce, teďka jsem pamatuju, jaká fusekle to ani byla, to byla. Hele, easter egg. Kaž. A další laser drive, no tak bomba, no. Tady se dá vyletět nahoru, to vypadá. Ne, to jsme vlastně přiletěli. No tak, vyskoč tam. Hrozný. Jo, jako zvládcem to, ale teď jako potřebuji. Jak mi to najednou nejde jako přiletět jako těma elitrama přes to, ty bláho. No, prostě takhle mi to nejde, no. Nevadí, tak. Musíš z vejšky, tak. Ale jako to je jedno, viděli jste, že to dokážem. Vyřešeno, můžeme pokračovat. Tak, teď k tomu musíme nějak teda dostat. Jako nejlépe ve zdraví. A oni teda co psali, že to otevře tu čestu nebo ne? Tak teď si nejsem pejstej. No, jako máme klíč a teďka musíme právě najít zamknutou věc u toho stolku u postele. Takže asi budeme odemykat šuplík, to vypadá. Ok, já k tomu šuplíku přiletím, jestli to něco udělá. Co s ten klíčem, jako můžu ho nějak použít nebo? Jo, no, jako něco jsem udělal, ale
Když jsem to otevřel, já nevím, ty bláho. Jo, on se pootevřel, můžeš tam vrchem, hele, takhle. Okej. Okay. Tak, co tady máme? Vypadá jako peněženka možná, nějaké věcičky. Aha. Takže myš sebrala předmět, který potřebujeme, takže se na ní musíme vydat. A ona má svůj... Jo. Má svoji noru nebo díru hnedka za tím, za nábytkem. No nic, tak to se tam vydáme, počkej, ale hnedka, jo, jako, to je nábytkem, jo? Mhm. Jo, jo, jo. Já se právě kouknu za tenhle ten stolek. Ty není tady no. Přímo. Tady ne, oni říkají jako za dresrem, že to je, jo, takže by to mělo být za tou skřínkou, kde už jsme byli v šuplíku, za tou velkou. Okay. Tak to se tam půjde podívat, ale už tam letím normálně. Já jsem teda jako viděl už, že tam je ta díra a sebral jsem tam jeden ten drive, ale nic jiného jsem tam neviděl, tak jo, jsem na to zvědavý. Jo, tady to vypadá, ta cesta, tak já se podívám do pravo boku. Cesta, nic. No, tam už byl ten drive. Podíváme se na druhou stranu, tady to vypadá, že to lítě někam ještě blázne. Jo, to se otevřelo teď, až to tam před chvilkou nebylo. Najdi cestu přes vertikální maze. Využij torčky k tomu, aby si začal sledovat cestu. Aha, pane aha. Bože. Máme tady mé bludiště. No tak to ne. Počkej, ale přes vertikální, takže já můžu reálně nahoru, že jo? No, to je právě dobrý, ale bude to asi slepý. To zjistím, až se dostanu nahoru, hele. Jo, no. Čau. Dar. Koukáme nahoru, počkej, tam vidím cestu nějakou. Další laser drive. A tady to vypadá, že cesta nic, takže podle mě musím dolů. Tady musím zkusit třeba tyto dveře. A, jsem nahoře. Jako úplně nahoře? No asi ještě ne, mrak jenom. Ale skoro už úplně. takže skoro mrak, no to je bomba, no. To je progres. Proto mají být vyplý, jo. Tady se dá jít nahoru. A musel bych se trefit teda, jako to je další věc, kterou bych jako musel zvládnout, a to je se trefit. Půjdu dozadu. Teď tady jako nějaká cesta nahoru taktéž. Takže i nudy, tady jsem špatně. Tady taky, ale vypadá to, že se někam dostáváme, dámy a pánové. Tam jsem byl, tam to nebylo, no, ale třeba to najdeš. Tak půjdu dozadu, že jo, nevadí. Dočkej času jako usa kvasu, ale frér. A tady to vypadá, nic nahoře není, no, tady nic není. Takže musíme někam dozadu ještě, nebo něco takového, abychom se dostali dále. Tady se dostanu nahoru, ale to já podle mě musím víc dolů. Bych taky řekl, že musíme trošku jít dolů. Tak, co tady? Nic. Tady nás to vede dál, hele, tady jsme se dál nedostali normálně. Tak ono jako teoreticky cesta dál může být kdekoliv, nemusí být jenom nahoře. No, jenže to oni napíšou, že tohle je jako vertikální bludiště, ale to je tak všechno, no. Takže... Skáčeš nahoru a hledáš jak blázen. Tudy? No zní to tak, no, jakože má být cíl nahoře. A přitom bude třeba úplně dole, že jo, nikdy nevíš. Jo, tak teď jsem úplně někde jinde, jako. Jo, tak teď no. Vůbec nevím, jako kde jsem, no. Ale počkej, někam jsem se dostal, ty bláho, normálně. Teď když půjdem dál, jsem se někam víc nahoru, ano, vypadá to, že jo. Taky jsem někde. Tady teďka doleva. Dámy a pánové, Toto bludiště je velmi nepříjemné, musím říci. No, nic, tady nejsem. Já to někde jsem, ale nevím. Našel jsem další life drive, to je bomba. Haha, aspoň tak. To nechci, chci konec mapy už. Našli jsme, dámy a pánové, cílovou destinaci. Naším úkolem tady je najít cestu, ve který bude ten předmět, který potřebujeme. Tak jo, to by nemělo být už tak obtížný. Má něco na sobě tam již. Jo, a je to ta čistá? No, jako nějaká truhla to je, tak já se kouknu. Ne, to je laser drive. A to mi nepotřebujeme laser drive, my nechcem laser drive, my potřebujeme... Další. To vypadá taky nějaká čistá, počkej. Další laser drive, pane bože, proč tady furt sbíráme nepotřební předměty? Hlavně proč tady má myš sír, když myši sír nejedějí normálně. No jo, tak... Chápeš. Ne, tak proto ho tu má, protože ho nejí, že jo? On jí tady zraje, jinak by ho snědla. Je to tak? No, kde by mohla mít další čestu, jako mi teďka řekni, hele, upřímně. Že by pod ní, že bychom tam jako vlítli elitrama třeba? Tady to vypadá, že je nějaká díura, kam bychom se mohli podívat, ale...
Ne, asi nic, asi nic. Ale tady, ne, tyjo, taky ne. No, kde? Počkej, když půjdu jako po ocasu, to taky asi nic nevyřeší, ne? Tam mluvím, že jako skočit, že jo. Já bych čekal, že to bude tady, ty bláho, zrovna jako na ní, ale nic, ty bláho, dámy a pánové. Samej problém tady s tou myší máme. Má to třeba v uchu, ty bláho, normálně, že by to. V oku, v puse, ne? Ne, nic, jako prostě nemá, není, má není, není. Čumáček. Tady je česta, no zatím každá česta, kterou jsme našli, tak v ní byl jako blbej drive jenom, ty bláho, což jako nechci úplně, no. Tady to podle mě vypadá jako, že by se si nějak jel dostat, ale jak, to nevím. Nevím, jak to mají udělaný. Ale je to zajímavý. No tady se nedostanu, ty bláho. Podle všeho, česta s našimi věcmi měla být zde, tady je vidět trošičku textura i ty česty, ale ono to nejde vzít. Což je dost divný, protože jsem koukal na video, kde je takovýhle playthrough týhle mapky a tam to normálně vzal, takže my si pomůžeme takovou malinkou věcičkou, je to tak. Tak jo, tak teď můžeme otevřít tu zamčenou truhlu ve skříni, ale jinak jsem rád, že jsme tu truhlu jako našli sami, akorát tam na to nešlo kliknout, no. Což je dost, tohle nechápu, no. To jsem si nesnídala resistance, počkej, já se na, už tak portni mě jenom, abych... Jo, počkej, nemusel. Resistance. Tak, pojď. No, tak, jsme dole, ne, jo. Aha, jo, jsme dole. Kudy teď, tudy, to vypadá. Přesně. Tak. Doprava. No, toho. A teďka teda do skříně, tady za roh. Jsem si dávat, co tam bude, myslím, že tam bude ta fleška. No to nevím, já si myslím, že ne, protože jsme se nevloupali nikomu do mozku ještě. Ale mohlo by nám to jako pomoct. Počkej, já ten lockpick musím nějak vlastně využít, že jo, jak to já využiju. Tak třeba to byl jenom zastírací název, jako operace vloupání se do hlavy. Aha, a přitom to bude normální, ne, já si myslím, že se tak opravdu vloupalo do hlavy, hele. Tak, ježišmarja, tady doktorské vybavení má, a tady máme čestu. Bonebreaker. Our scanners are picking up something metal inside of the hacker. Aha, You should be able to get in through his metal agents. No, teď to tady říká, dostaneme se jemu do kebule, tak jo. To beru takzvaně. Tak. Mám tady pro tebe jeden Bonebreaker, nevím kde teda seš. Tady, ale vem si ho. Jo, díky. A je na čase se mu dostat do hlavy, tak... Jdeme na to. No počkej, nám řekli, že máš jít pusou, ne že mu máš rozbít hlavu. Vždyť jdu. Tak dobrý, já už jsem se lék. Tak. Co tady? Okej, a najdi proč všech, by nemohla bejt hekrona? Najdi všech 10 tlačítek uvnitř těla, ale jak se stavu dovnitř, to já nevím. Nevím taky. No jako jak? Jako tady... Aha. Je to jsou dveře, aha, pane bože. Ježišmarja. Mám tady srdce. Ne, tady to nevypadá, že se mám dostat. Možná jo, možná tady musím použít nějaký super jump. Tak. Jedno tlačítko mám. Super, a cože hledáme? No 10 tlačítek musíme tady zapnout v něm, jakože. Zapnout, jo. Tady je česta. Taky další, mám truhlo. Další laser drive, který je úplně irrelevantní pro nás. Tady je česta, ve který nic není no to je možná ta sava, okej. Okay. Tak, počkej, nechci skákat, neskáču. Tak, co ty tady máš teda? Tlačítko. Okej. Okay. To budeme asi nacházet pořád ty samý dokola. No, točkej, ty jsi pořád v puse, že jo? Nebo co to je? Já jsem... No teďka už jsme v hrudníku. Jo. Dobře, tam je další cesta dolů, víš, tak já nevím, kudy teďka přesně jít, abychom to nějak jako nepokazili. No jasně. Tady jsi aktivoval nějaký tlačítko teda, jo? Počkej, jo. Tady někde. Ale tady jsem rozkutal kost, když... Bone block jde prostě vykutat. Za ním bylo tlačítko. Okej. Okay. Takže máme jo, tady... 3. Jo, tady to jde taky, tak to musíme. 4. No, ničit, hele, tady je kost. A tam nic nebylo. Tak si jdem tuhle tu část citrone, já se budu podívat na začátek. Protože na začátku byla cesta dolů někam a teď jako, já nevím, kudy jsem přišel, ty blaho. Kudy někdy? Jo, tudy. Tady byla cesta dolů, která vedla k nějaký další části těla, kde pravděpodobně něco najdeme. A teď nevím, kde to bylo, uvidíš. Tady to bylo, ne? Tady, jo, dolů. Ah. Aha. Trávící ústrojí asi. Tak to ti nezávidím, hlavně ten východ ven. No to tak vypadá, že jo, no, ale počkej, tady tlačítka, takže...
Je to v pohodě, takzvaně. Dáváme k tomu chestu. No, máme polovičku, ještě potřebujeme dále. Já teďka nevím, jak vyletím nahoru, když to já řeším vlastně takhle. Šup. Která bych se musel trefit, tak. No ještě pět, já si myslím, že tam, kde jsem byl já, tak jsem jich našel nějak málo. Já si myslím, že jich tam bude víc. Tak, já nevím, hledám, tady... kopu ho. Kopeš ho, chudáka. No, do kostí, krumpáče. No, kopej, frajera, si to zaslouží. Taký problém, co nám způsobuje. Viď? No, a tady nic teda není, tady to vypadá, že to tlačítko, co jsem potřeboval, jsem našel a jiný tady... Tady nahoru možná ještě, kdybych se podíval, dámy a pánové, já nechci spít, tak chci small jump, počkej. Taky koukám nahoru, no. Tak. Tady to nevypadá. Ne, tu už jsem přišel, tady to nevypadá, že by bylo něco zajímavého. Ne, to je nezajímavý, hodně nezajímavý, pryč. Fuč odsuť, musíme tam k tobě něco najít asi, hele. Jo, ale tak. Pět, jo, to bude hustý. No. Ještě pět, dámy a pánové, to nám pravděpodobně chviličku potrvá. A tohle to by mělo být teda desátý... A, mám to? Yes, konečně. Reálně, dámy a pánové, jsme tady nad tím strávili dobrých, tyhle 20 minut. Jako tohle je tak nudná část, musím říci, ale neskutečně. To? No, to je jako... V mozku. Je tak neskutečně nudná část, dámy a pánové, tohle, kdy my jsme tam fakt jako vyloženě hledali 20 minut, ty bláho. Hlavně všechny kosti byly stejný a tlačítka byly červený, že jo? No jo, že co teď? A, tady musíme odbočit někde, jo. Laser drive. Hey, what's going on? I know you're in there. I can feel you. Please, get out of my head. No, nikam nejdu. I never hacked anybody's information. My name is Jake. I am just the manager of a big company, and all of these flash drives hold offshore bank account information. Jasně, to víš, že jo. No jako jsou prostě hlavy, ale jak se tam staneme dál, mi řekni. Já myslím, že teď už musíme jenom zpátky. Jestli to ne, please, believe me, I am so close to being fired, and you had to notice how wealthy your boss was getting, right? Please, take this empty flash drive back to him, and maybe he will leave us alone. Aha, takže ve finále máme vzít prázdný flash drive. Kde je ale ten flash drive jako? Já ho mám takový, aha. Tady to mám. Takže vlastně my jsme šli do jeho hlavy a zjistili jsme, že to je někdo úplně jako, jak to říct? Nevinej. Ale to tvrdí on zase. A máš i ten normální flash drive, ten co jsi tam našel? To žádný nebyl. Aha. No počkej, nic? Tak jestli máme jenom prázdnej, tak dáme prázdnej. Já jsem myslel, že to je jako možnost volby, víš co? Ale to bys si chtěl moc, Citrone. To bych asi chtěl moc od té hry, no. No, takže mi teďka, jo, mě se načetly raketky, takže já nemám raketky, jo, tak jo mám. Tak. Dobrý. Počkej, proletět skrz. No jdeme vlastně zpátky na ten začátek, no. Tam vlastně dáme, že ten flash drive máme a můžeme to vypadá, no měli bychom to... Můžu tady prosím vyskočit, já už, prosím, už mi netrapte mapu, já už chci skončit. Tak, tady někam úplně nakonec. Jo, super, dobře letíš, tady přistáň a seš tu. Tak. Jo, do základny, let's go. Bom. Opět nás to zvětšuje. Mm-hmm. A měli bychom se dostat do základny. Dáme ten flash drive. Jo. Máme to oskenovat. Tady ho musíš dát, do téhle česty. Dávám ho tam teda, jestli jiný nemáme. No jestli, dej to tam. Je tam. No, a jako co? Jako oskenováno a teď jako co, mám skočit dovnitř? Ne. Jerry nic, no, počkej, co s tím máme dělat, jako flash drive máme, takže... Co no, s tím teď? Scan it. Nevím, ale je to flash drive. Dámy a pánové, dle všeho máme všechno hotový. Jakmile složíme flash drive do této chesty, měl se pustit skript, měl nám to napíše, že jsme vyhráli a tím měla celá mapka skončit. Ale bohužel se tak nestalo z nějakého důvodu. Takže to ukončíme tím, že jsme i tak splnili náš úkol a flash disk je bezpečně na svém místě. Takže to je všechno pro dnešní mapku. Pokud se vám video líbilo, zechte like, komentář, nepustit k řadě odběr. Uvidíme se příště a zatím ahoj. Mějte se a zase příště. Čau, čau.